Pražší na nástupiště číslo 3. Pravidelný odjezd 14 hodin 46 minut. Zastávka. Dobře, zastávka. Vlak projíždí. Vlak číslo 7549 společnosti České dráhy ze směru Železná Alžběti. Pravidelný příjezd 14 hodin 41 minuta bude opožděn. Předpokládané zpoždění příjezdu vlaku bude asi 10 minut. Upozorňujeme cestující. Ohlášené zpoždění se může změnit. Vážení cestující, omluvte prosím zpoždění vlaku.
Thank you.
Thank you.
Thank you.